dalšího videa. Dlouho nebylo žádný líčící video, takže to dneska napravíme. Ano, zním trošku rýmovatě, protože mám rýmu, takže mám takový hezký nosovky a trošku nateklej nos. A tady to divně nateklý oko, který vypadá tak nějak avatarsky, tak to zase není z rýmy, to je proto, že se mi tady udělal popínek. Prostě super ideální forma na líčící video. Dnešní video bude takový napůl líčící a napůl povídací. Líčící část nebude vyloženě jako tutoriál, ale prostě se tady budu líčit. Uděláme si takový jako, nevím jestli úplně vánoční líčení, ale možná lehce jo, tak co, kdo říká, jak má vypadat líčení na Vánoce, že jo? Budu se líčit produktama od Pupy z jejich řady Gold Me, která je úplně skvělá jako všechny řady od Pupy. A ta povídací část se bude týkat jak jinak než Vánoc. Říkala jsem si, aby to bylo trošičku zajímavější než jenom klasický líčící video, tak jsem si připravila téma, o kterém budu mluvit při tom líčení, a je to téma, co mám a nemám ráda na Vánocích. Já už jsem si mimo kameru udělala takový ten základ, na který používám dlouhodobě pořád ty stejné produkty a už jste to viděli 100krát, takže mám make-up, korektor, pudr, nějaký bronzer, tvářenku, obočí a tak. A teď jdeme na tu zábavnější část a jako první začínám rozjasňovačem právě z řady Gold Me a je to rozjasňovač Trio Frost Highlighter. A když jsem ho otevřela, to je taková nádhera. Oni všechny rozjasňovače od Pupy jsou úplně skvělí. Já tady mám dva rozjasňovače od Pupy. Používám je hrozně moc ráda a dostala jsem spoustu dalších úplně skvělých rozjasňovačů a rozdala jsem je svým blízkým nebo na Celebrity Bazar jenom prostě, abych nemrhala, ale nejradši bych si nechala všechny, protože jo, je prostě nádhera. A tenhle rozjasňovač je tak strašně krásný. To úplně jako se díváte a řeknete si, bože. Zkouším poprvé, jsem zvědavá, co to udělá, on je takový trošku jako, lítají nějaký třpitky. Wow. Vidíte to? Má teda v sobě fakt takový třpitky, takže není to úplně takový ten klasický rozjasňovač, který udělá jenom takový ten rozzářený efekt, ale je to takový rozjasňovač ideální na nějaký výraznější líčení, třeba na nějakou party, na nějakou vánoční party nebo na Silvestra. Vypadá to pěkně, to bych mohla použít i třeba v kombinaci s těma stínama na oči. Teď jdeme na ty stíny a na Gold Me paletku, která vypadá takto. Má černý matný stín, potom jsou tady stíny fialové a bílej, které jsou s takovou jemnou perletí. Potom trošku víc třpitivý stíny, tady ty světlý, takový šampaň a zlatý. A potom je tady takový zlatý a bronzový, který jsou takový víc třpitivý ještě. Tak z toho udělám nějakou kombinaci. Úplně jsem se nemohla rozhodnout, co vymyslím, ale asi udělám takový nějaký zlato-fialový líčení. Ta fialová se mi hodně líbí. Akorát mi v té paleci chybí nějaký matný hnědý stín na ztrácení, takže si vypomůžu tady tou Verlipkou, což je super paletka, se kterou, tu jste tady na YouTube neviděli, ale točila jsem s ní video na Instagram, takže to si jenom udělám takhle do ohybu, tu hnědou. A k povídací části videa. Co mám a nemám ráda na Vánocích? Začneme tou částí, co nemám ráda, abychom to nekončili negativně, ale abychom to zakončili pozitivně. Co nemám ráda na Vánocích je, a to je asi jasný, blázinec. Blázinec všude, blázinec v obchodě, blázinec už je i jenom, když zapnete počítač, ale je to jasný, patří to k tady tomu předvánočnímu schonu, že jo, všude jsou slevy, Black Friday a tak, nebudu na to nadávat, já jsem sama dělala Black Friday u sebe na e-shopu a tak, takže to je taková ta věc, která prostě to k tomu patří, ty Vánoce takhle jsou, já sama třeba před Vánocema kolikrát využiju nějaký fakt jako zajímavý slev a koupím třeba i něco, co ani není vánoční dárek, ale koupím něco pro sebe, protože v rámci třeba Black Friday opravdu některé ty kampaně a některé ty slevy jsou jako dobrý, ale třeba já osobně jsem měla, co se týče práce, letos fakt blázinec a přišlo mi strašně moc mailů a strašně moc nabídek na různé spolupráce a kampaně a v podstatě veškerý vánoční spolupráce, který já dělám, tak už jsou domluveny někdy od října a vzala jsem toho tak jako 3% z toho,
co mi všechno přišlo, protože tady v tom období se toho vždycky děje hrozně moc a byly i zajímavé nabídky na různé hezké kampaně, na hezké produkty, ale musela jsem to odmítnout prostě už jenom z toho, že nebyla kapacita. Přesouváme se teda tady na tu paletku a jdeme něco tvořit. Takže to je taková ta věc, jako na jednu stranu je to takový negativum těch Vánoc a někdy mě to prostě štve, že je všude hafec lidí, balíky kolikrát prostě nechodí včas, že jo, protože jsou přetížený dopravní služby, všude je blázinec, všichni jsou protivní, ale zároveň si uvědomuji, že tady to stěžování je celkem pokrytectví, protože já jsem jako součást toho všeho. Nežiju nikde prostě v lesích a taky mám nějaký svoje třeba materiální touhy a tak. Další věc, kterou nemám ráda na Vánocích, ale zase to má takový to svoje ale, je to, že Vánoce jsou prostě ohromný maraton návštěv. Máme to tak každý rok. To ale spočívá v tom, že to chápu. Tak to prostě je, Vánoce je čas, kdy chcete vidět všechny ty své blízký a já jsem vlastně na jednu stranu ráda, že mám tak velkou rodinu a tak jako milující rodinu a že se prostě chceme všichni vídat. Samozřejmě určitě bych to nevyměnila za to, abych byla na Vánoce sama doma, to určitě ne, ale je pravda, že toho je prostě hodně a že Vánoce by asi měly být i čas odpočinku. A my se prostě nemůžeme jako rodina si říct, helejte se, ty Vánoce už jsou tak bláznivý, pojďme se prostě dát nějakou jako jenom třeba rychlou návštěvu nebo něco a vynahradíme si to v lednu, až bude klidnic. Ne. Musíme se vídat na velký akce, velký návštěvy, už od října nebo od listopadu plánujeme, kdy ke komu půjdeme, kdy s kým pojedeme tam a tam, zapasováváme to do sebe, aby nám to všechno vyšlo, aby se nám to jako nekřížilo a potom celý svátky lítáme od jednoho k druhému a po všech těch návštěvách a na Silvestra potom oslavíme a prvního padneme vyčerpáním a druhýho naběhneme do práce úplně unavený, protože jsme si vůbec nestačili odpočinout a jezdě jsme po návštěvách. Teď k těm pozitivům, co mám ráda na Vánocích. Na Vánocích naprosto miluju jídlo. A nejvíc na to miluju to, že to je taková ta aura těch Vánoc, díky který vy nemáte výčitky svědomí z toho jídla. Normálně přes celý rok, když si koupím nějaký sladký pečivo a dám si croissant nebo si dám nějakou čokoládu nebo něco, tak si to potom vyčítám nebo asi si kvůli tomu nervu, ale přemýšlím, jestli to bylo nutné a že jsem si měla dát tohle a že jsem si radši měla dát nízkotučný jogurt s banánem místo croissantu a že to stejně není výživný a tak a přemýšlím nad tím a přepočítávám pomalu každou kalorii, ale na Vánoce to si dám vánočku s máslem k snídani, odpoledne s ním misku cukroví ke kafi a vůbec mě to netráfí, protože jsou prostě Vánoce, že jo. A k Vánocům to jídlo patří. Takže když už jsem si stěžovala na ty návštěvy, tak je skvělý na návštěvách, že kamkoliv jdete, tak je všude spousta jídla, všichni mají hrozně dobrý cukroví, vy ochutnáváte, letos se na to těším dvojnásob, protože nebudu mít možnost pít já, tím, že se budeme stěhovat, takže si užiju to cukroví u těch ostatních. Jiný roky, když sama peču, tak je to takový, že už mám toho cukroví docela dost a těším se, až si od něj odpočinu a na těch návštěvách už si to tak neužívám. Takže věřím, že letos budu na návštěvách mile ráda cukroví ochutnávat a mile ráda přijímat všechny ty nabízené krabičky s cukrovím, který si můžu odnést domů. A na Vánoce naprosto miluju svařák. Já miluju svařák, já mám celkově ráda víno, ale svařák to je prostě... A ještě já jsem takovej ten jako Já jsem takový ten asociál a pecivál, takže samozřejmě nejlíp ten svařák chutná domácí, když si ho uděláme tady, nemusíme nikam mezi lidi, nemusíme nikde mrznout, nikde se strkat mezi lidma na trzích a dáme si ho hezky na gauči a pod dekou. Ta fialová je hrozně hezká. Ta kombinace tý fialový a tý zlatý se mi fakt líbí. Další věc, kterou miluju na Vánocích, jsou dárky. Nechápu, jak někdo řekne, že nerad dostává dárky. Já dárky strašně ráda dávám a strašně ráda je, ale i dostávám. Prostě to je hrozně hezký, když se něco třeba rozbalujete a teď vidíte, že na vás jako někdo myslel a že vám vymyslel nebo prostě dal něco fakt jako třeba
že si vzpomněl, že něco chcete, že po něčem toužíte a dal vám to, aby vám udělal radost. A zase mě to baví psát si třeba seznamy různých dárků, které mě napadnou pro ty lidi, co by jim mohlo udělat radost, nebo o čem se třeba zmínili a tak, a sledovat tu reakci, když si to rozbalou, prostě mám to strašně ráda a to dávání dárku je hrozně jako hezká taková část pro mě. Mně prostě přijde, že jsme jako v dnešní době vychovávaný k takový tý až jakoby přehnaný skromnosti, že vlastně se úplně bojíme přijmout od někoho nějaký dárek, ale prostě mně to přijde jako hrozně, hrozně pěkný, hrozně se mi to líbí a nemusí to být vůbec nic jako drahýho nebo tak, mě udělají radost prostě drobnosti, měkký dárky, prostě nebo nevím, flaška dobrýho vína nebo něco dobrýho k jídlu, prostě to vůbec nemusí být nic drahýho, ale prostě to dávání a přijímání dárků mám od malička strašně ráda, nebo přijde mi, že od malička to mají všichni rádi, prostě jaký dítě se netěší na to, co dostane pod stromečkem a jaký dítě prostě netrpělivě nemůže ani prostě dojíst večeři, protože už chce jít k tomu stromečku a už chce jít na ty dárky. A to mají vždycky děti. A mně přijde, že bychom se jako měli naučit bejt trochu jako zpátky těma dětma a prostě těšit se z těch dárků a těšit se prostě z tady té radosti. Nebo nevím, možná jsem jediná, ale já jsem prostě typ, který tady z toho asi nikdy nevyroste. Teď tady mám dvě tušky, All in One Eye Stylo. A to je černá a hnědá. A jsou to takový hrozně příjemný krémový tušky. Ty úplně normálně, ta tuška úplně klouže po té kůži a i se jako hezky, když to takhle rozmažu, tak se fakt hezky rozmazává. Takže to byla moje jako druhá varianta líčení, že by jsem udělala nějaký černý kouřovky a právě tou černou tuškou udělala jako ten základ. Ale zase mi přijde, že už by to bylo takový moc jako ostrý, nevím, nějak jsem prostě na ty černý kouřovky dneska neměla náladu a chtěla jsem víc něco takového jako do toho zlata a tak. Ale mám tady Liquid Metal Liner a to jsou zlatý nebo takový bronzový oční linky tekutý. Takže tuhle linku si udělám. To bude vypadat podle mě pěkně. No a závěrem musím říct, že to nejhezčí na Vánocích jsou prostě Vánoce. Ta atmosféra, to všechno, ty pohádky, koledy, světýlka, všechno prostě, všechno. Ta nálada, co všude kolem panuje a to, že si můžete vzít naprosto kýčovitej svetr a kýčovitý ponožky a nikdo se nad tím nezastavuje. A celkově prostě to mám strašně ráda, takový ty pocity, který se ve mně probouzej a už od listopadu mám chuť všude navěsit ty světýlka a všude jsou ty stromečky a hrajou ty vánoční koledy a ta výzdoba, co je doma, to je prostě tak strašně hezký a já to mám hrozně ráda a vždycky, když to na začátku ledna odstrojuju, tak už se těším na příští rok, až to zase všechno začne. A právě se těším teď, když se budeme stěhovat do toho nového bytu, tak to bude hezký, že se vlastně nastěhujeme a rovnou to budeme zdobit do toho stylu vánočního, takže vlastně náš novej byt budeme rovnou dekorovat do Vánoc. Tak a teď jdeme na řasinku. Původně jsem si říkala, že bychom si mohla nalepit nějaký umělý řasy, ale s tou rýmou a lehce podrážděnýma očima si myslím, že to není úplně dobrý nápad, takže si pořádně vyhraju s tou řasinkou. Tady to je řasenka Vamp All in One, tu používám teďkon každý den a to je úplně skvělá, dá se krásně vrstvit. Jak tady o tom povídám, tak bych si večer zase pustila nějaký vánoční film hezký. Jsem si tuhle pouštěla, dělala jsem, vyráběla jsem adventní věnec, tak jsem si k tomu pustila Popelku. To je mé oblíbená, s Jindou už jsme koukali na Lásku nebeskou. Teď přemýšlím, co dám na rty. Asi by mě to lákalo jít do nějaký jako nutrtinky. Tady v té vedlebí palece hodně takových jako jemňonkých světlonce růžovej. A potom tady jsou v té Got Me řadě Silky Lip Powders. Jsou to dva odstíny, jeden je tak jako do spíš do oranžova, do koralova, do červena a druhý je tak nějak do růžova. A mě láká to vyzkoušet. Je to teda takový jako metalický a já tady ty metalický úplně nenosím tak často, ale láká mě to aspoň jako vyzkoušet. Jak by to vypadalo? A říkám si, když to líčení očí zas není nějaký úplně výrazný, tak by to sneslo nějakou výraznější rtěnku. Takový zajímavý aplikátor.
taková jako tyčinka a vlastně se to tím nanáší do zubře. Je to takový ten aplikátor, jako je na matných hrtinkách, ale je hrozně uzoučkej. Zajímavý. Nikdy neviděla. Jo, to nevypadá úplně špatně. Jsem na ty metalické rtěnky jako nikdy nebyla, ale je pravda, že jsem jim ani nikdy nedala úplně nějakou šanci. Přijde mi, že to jako vypadá docela dobře. Jako fakt se mi to líbí, říkala jsem si, že když se mi to nebude pozdávat, že to odlíčím a udělám nějaký neutrty, ale za mě to vypadá dobře. Tak jo, to je všechno pro tato líčení a pro tato video. Napište mi do komentářů, jak to máte vy s těma Vánocema, co na Vánocích máte rádi, co na Vánocích nemáte rádi, jestli to máte třeba stejně jako já, nebo jestli to cítíte jinak jako já. Hlavně mě zajímá ten bod s tím jídlem a s těma dárkama, jestli jsem jako jediná, kdo to tak má, že na Vánoce nemá výčitky svědomí z jídla a miluje dostávání a dávání dárků. Jestli se vám video líbilo, dejte dole like, mějte se krásně a vidíme zase příště u dalšího videa. Ahoj!